předsálí rytířského sálu na zámku v Kravařích proběhlo další jednání svazku obcí mikroregionu Hlučínska, západ oblast Kravařska. Tato setkání jsou velmi plodná, protože si starostové předávají různé zkušenosti. S projekty ale plánují také nové kroky do budoucna. Jsme projednali jak rozpočet na rok 2011, tak ještě další záležitosti, které se týkají chodu a fungování celého mikroregionu. Mluvili jsme i o tom, jaké projekty bychom další mohli připravit na podporu turistického ruchu. Určitě dnes proběhla plodná diskuze. Myslím si, že nás čeká docela zajímavá práce a moc se na spolupráci s kolegy a s kolegyní těším. Vzpomněla se také volba předsedy a členů rady tohoto mikroregionu, která proběhla na konci minulého kalendářního roku. Jsem moc rád, že předsedou byl zvolen můj kamarád inženýr Andreas Hahn, který myslím si, že velmi dobře a poctivě dělal funkci předsedy a připravuje další projekt na získání dotací pro celý náš svazek. Mě navrhl kolega vlastně Herbert Pavera, který je předsedou Sdružení obcí Hlučínská, na funkci předsedy tohoto sněmu mikroregionu, takže za tomu děkuji a viděl jsem, že i ta podpora od svých kolegů byla jednoznačná, takže taktéž jim děkuji za to. A taktéž vlastně jsme volili dva členy ještě rady. Radním se stal pan inženýr Alfons Pospěch a pan Petr Halfar. S funkcí předsedy je spojeno mnoho povinností. Takže já si myslím, že jako předseda můžeme říkat, že fungují, ale myslím si, že je to výborná parta lidí, kteří ví, kdo co má udělat, a mě to motivuje pro další činnost a má to návaznost i vlastně na fungování celého Sdružení obcí Hlučínská, kde nás je 31. Prezentována byla také nová plaketa za sportovní činnost v rámci Hlučínska, kterou navrhl Petr Gatnar. Myslím si, že tady tento svazek je o tom, že si vyměňujeme zkušenosti z naší práce, z naší činnosti, pomáháme jeden druhému i vlastně řešit některé situace na obcích. No a město Kravaře nabízí i velkou pomoc všem obcím v tomto regionu. Toto setkání přineslo nové poznatky všem zúčastněným, které budou dále využity pro inovaci regionu Hlučínska. Z Kravař Markéta Jeníková.